Dobrý všetky už. Hej, on se sjel ten Mikuláš. Hej, Mikuláš, ještě nej. Máme toho Mikuláše. Tak ticho, no. Počkejte všetky, jo? Ale jeden neplakal, protože se pokakal. Padá listí za ten, kde je vynářený. A co potom padat bude, až to listí opadá, potom bude padat. Jo, bude vážný, toho bude všude, všude, bude rude. No a ty? Pořád se světluštější, Ty dělá chlapa. Asi půjdeš s nima, frajere. No, já už musím jít ven.